ve hře World of Tanks Blitz můžeme nalézt různé druhy tanků. Můžeme zde třeba taky nalézt třeba ruské příšery, které mají dvě děla. Zřejmě jim dělo nestačilo. A proto chci vám podle mě a podle vás ukázat ty nejošklivější tanky ve hře World of Tanks Blitz. Jdeme na to. Jako první železité nadělení bude patřit známý sedmičkový lehký tank LTG. Když se na tady ten tank zadíváte, tak vypadá fakt mega divně. Protože u některých vypadá jako třeba guláš na pásech. Podle toho, když máte tady tuhle obrovskou díru, vypadá jako talíř na guláš. A potom z něho vznikly třeba takový kreslený seriály nebo pohádky pro děti. Jo, musím přiznat, je to fakt hovadina. Dalším tankem bude německá želva Jagdpanzer 38T Hetzer. Když se na ten tank podíváte na něho zblízka, tak vypadá fakt divně. Ale ten jeho zadek je ještě horší, protože ten jeho zadek je totálně jako kdyby tě ze zadku stříleli normálně třeba ještě děla, anebo třeba zbytky munice, jak třeba to bylo u toho švédského tanku STRV 103. Tohle to je fakt třeba nejhorší než ta tvoje předstankovou raní stolicí. A hlavně ta jeho historie je tak bohatá, protože v historii se jednalo o druhoválečný nejlepší německý stíhač, což já se nedivím před takovou jeho bizarností. Hlavní zvláštnost proti tomuhle tankovýmu hnoje ho zdobí dělo. Dívejte se na ně, to je fakt nejdivnější dělo na světě. A pokračujeme dál. Další třetí zlaté místo navštívila německá houfnice. Jmenuje se Nashorn nebo Nashornožec. Nebo Nashorn, nebo ten pitomý nesmysl. Nashorn se jedná o nejvíce využívaný německý stíhač, neboli německá artilérie. Ty vado, ještě víc té, co by bylo horší, kdyby tě třeba taky před tvojí garáží by zastavil Nashorn a takhle by tě na ten tvůj barák vystřelil. A máš potom brzy po baráku. A nejvíce nejhorší na tady tom tanku je třeba vidět normálně celé místo a tam není třeba i střecha nad tady tím tankem. Ale nejvíce nejhorší ve hře tanků, neboli ve hře World of Tanks, je třeba nejhorší v tom, že má totálně papírový pancíř. Až VGčko tohle co někdy udělá, přijedeme v Nashornovi a pěkně ho odpálíme. Dalším tankem bude na druhém místě a ten se jmenuje RHMBVT, neboli RHMBORSINGWAFFERTRANGER. Určitě se si někdy ptáte, ale pokud jste viděli šílené jízdy s Trixem, takže se divíte, že mám tank RHMBORSINGWAFFERTRANGERA. Což vám přijde fakt mega divný. Ale nejhorší
horší na to tanku je třeba takhle slabý pancíř, slabá věž, ale nejvíce tady ten tankový plechový hnoj zdobí samozřejmě než tady tohle ta houfnice. A já vůbec nevím, proč je napadla tady ten tank koupit. Možná mám asi vyplej mozek. Asi bych si ho měl asi koupit k pojišťovně. Ne, dělal si srandu, tak tady ten tank taky není moc dobrý, protože on má stejně papírový pancíř jako předešlý tank. Já tohle co nechápu, proč Wormenging musel udělat takovýhle bizarnosti v téhle hře. Ach, já už chci na to poslední místo, abych se tady nemohl s tím trápit. A na posledním místě vyhrává tank Grill 15. Grill 15 je mezi známými desítkovými tanky, který je to jediný tank, který má slabý pancíř. Ale nejvíce známý jako ten minulý tank má zase stejně zdobenou houfnici, která dává úplně silný poškození. A taky se nejedná ve hře o ten nejlepší tank. Jako kvůli tomu dělo je dobrý, ale s tím pancířem to už je moc na houby. Já si myslím, že už jsme se s tím vyhráli, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně dejte tomu like, odběr a komentář a vedle toho na zvoneček a já se budu těšit u dalších tankových reakcí, tak zatím ahoj!